Ahoj všichni, já jsem Ellie a vítám vás u mýho prvního Robloxového videa. A jako první video jsem se rozhodla natočit Banana Eats, protože je to prostě, I don't know, moje komfortní hra, mám to ráda a ráda to hraju, takže si to jdeme zahrát. Momentálně tady čekáme, než se nám teda dohraje hra, která ještě bude minutu nebo 20 sekund trvat. A když tak tady máte kód na tu věc na záda. Je to Happy Holidays, já už to mám, myslím. Někde, teď nevím, jo. Já už to mám, takže jestli chcete, tak nevím, dokdy to je, ale máte tady kód, když tak, který si zadáte do téhle hvězdičky a No, my čekáme teda na další hru. Já se jdu podívat, kolikátá jsem. Já jsem až na 3. místě, to není fér. To není fér, takže tady je týpek, který... A týpka. No, teď už jenom týpka, která bude lepší než my, ale to nám nebrání v tom, abychom si tuhle hru užili, i když umřeme. Takže si počkáme teda na hru, až začne a uvidíme, jestli budu banán, nebo jestli budu přeživší. Momentálně teda skončila hra a my se teda ještě 20 sekund bohužel počkáme, než začne nová hra. Velice roztomilý banán s věncem na hlavě. Předtím tam bylo jablko a já jsem to jablko strašně chtěla, ale jak můžete vidět, já mám jenom 600 těchto penízků, takže jsem úplně neměla peníze na něj, což nevadí. Třeba příští rok, nebo spíš tenhle rok, uvidíme. Co chceme za mapu? Nevím. Dávají hřbitov, takže dáme klidně hřbitov. Dáme, co dáme? Split? Já nemám šanci na banána a já bych ráda byla jako třeba split, takže... Ale bude split i tak, takže mám takový pocit, že to nevyhraju. Mám takový pocit, že mě zabijou a že se tady hnedka při prvním videu strapním, ale to nevadí. Takže jdeme něco dělat. Rovnou tady máme dortík. Jo, počkej, není tady zrovna? Tady je, nice. Kojíček mi někdo sebral. Můj bože, banán. Ale já chci dělat puzzle. A jde za mnou banán. Někde za sebou jsem slyšela banána, moment, já se tady musím skrčit do tý a přehodit si ještě shift. Tak, už by mi to teoreticky, už mi to mělo fungovat, ale jde po mně banán. Ne, já mu uteču. 2, nevím, co to bylo, sakra. Můžete přestat chodit třeba jenom po mně. Kamo, ne. Oni jdou jenom po mně, kamo, to je hrozný. Dobrý. Možná jsem jim utekla, možná taky ne. Každopádně já bych ráda jako dělala puzzle, ale já vůbec nevím, kde jako ty puzzle jsou. Jsou tady jenom prostě dorty, který já jako teďka nechci sbírat, protože mám ten banán v ruce a já bych si ráda z něj jako něco dostala, pokud to samozřejmě přežiju, že jo? A nechci kempit, takže já si tady jdu sbírat coiny. Jo, tady byl vlastně ten kód 252, no tak až ho najdu. On je zrovna tady, tak nice. Tak uděláme, já jsem to překlikla, nevadí. Tak tady uděláme rovnou kód. Máme minus 30 sekund. Já se tady schovám, protože tady někde je banán. Takže se tady na chvilku schovám a jdu se sbírat koníčky. A tady je... ne. Nech mě udělat puzzle, prosím. Doufám, že neslyšíte moji klávesnici, asi možná jo, ale to nevadí. Tak, udělala jsem puzzle. A myslím, že tady musíte přežít, že tady jako to nejde tak, že utíkáte na té 1 minutě, takže já se omlouvám hnedka při první hře, ale já se asi kempnu, protože chci ten barát, když už jsem ho našla, tak ho chci, takže se tady na chvilku kempnu a... On mě neviděl, nice. Takže se tady na chvilku kempnu a nebudu vycházet a
abych měla ten banán, ale příští hru už se zahrajeme hezky normálně. Tak jo, máme posledních 10 sekund a já si myslím, že už jsem to přežila, že už mě nesežerou a když už, tak by mě sežrali třeba jednou. Takže já dostanu svůj, o můj bože, ne, někoho sežrali. Já bych ráda dostala svůj hezký banánek zabalený tady v tomhle, takže jsem to vyhrála. Sice jsem si kempnula hnedka první hru, ale to nevadí. O můj bože, to je rostomilý. To je rostomilý, hnedka se na to jako podíváme, protože to je rostomilý, já si to možná rovnou dám na ty. To je rostomilý, baby Christmas tea, takže něco jako Grinch. Takže já si to rovnou, i když nebudu si to dávat na záda, protože to má ty očička a mě z nějakého důvodu ty očička jako vadí, když jsou takhle dvě, já mám radši, když je tam prostě to jedno, takže si nechám tady tohle, nebo co jsem to měla předtím. A můžeme se podívat, co je tady za banány, za nový banány. Tak jsou tady jenom zatím vánoční, protože tady pořád je vánoční update. A jo, tady tenhle vypadá, jo, nechci si ho kupovat, tady tenhle vypadá crazy, jakože, já nevím, mně se upřímně vůbec nelíbí. Beacony, to se asi podíváme, když tak potom, teďka jdeme rovnou na další hru. A já nejsem banán, takže jdeme něco dělat. A lidi si odvoutovali Backrooms, takže si jdeme zahrát Backrooms a já se tady rovnou počkám hezky u puzzlu, protože tady je jeden puzzlíček, takže dobře, typek ho asi bude dělat, tak já jdu pryč. Ať si ho udělá hezky sám, já nemám ráda, když ty lidi jako mi do těch puzzlů kecají a když je dělají prostě se mnou a tudíž já to nechci dělat těm ostatním lidem. A tam je banán. Ale to nás nezastaví si tady udělat puzzlík. Hele, nemusíš to dělat všechno ty, jo? Já jsem schopný občan, já tady udělám hezky s váma puzzlíky, tady si vezmeme dortíček, tam je další dortíček, ale já se nemůžu brát dva, takže ale já to vždycky nesnáším, že prostě ten dort jako takovej, kam to musíte dávat, tak je prostě extrémně daleko a pak všechny ty dortíčky jsou prostě takhle hezky u sebe a tam je banán. Tady se seká trošku. Vždycky ty dortičky jsou prostě strašně u sebe a jako já chci vzít jako všechny, ale nemůžu, protože prostě můžeš vzít jenom jeden dortíček, samozřejmě, že jo. No, takže tady máme dort, konečně jsem ho našla. Já si tady vezmu dárek, ať mám když tak nějaký peníze, kdyby náhodou. On byl někdo snězen, no můj bože. Já se bojím. Ne, já hledám puzzle, nebo snažím se hledat puzzly, ale tady prostě nikde nejsou. Tady prostě nikde ty puzzly nejsou a když už jsou, tak jsou prostě udělaný. Já nechápu, proč ten člověk dává jakože pas prostě doprostřed jako cesty, jakože... Teď jsem chtěla říct, kdo na nich jako sakra spadne. Protože já nevím, jako já většinou, když jsem banán, tak ty pasti dávám jakoby přesně takhle do toho, tady tohohle jakože otvoru, protože tam prostě lidi prolízají a je to takový jako typický, kam můžeš dát prostě tu past. Ale pak jsou tady lidi, co to dávají prostě do prostřed místnosti a já si říkám jakože co to sakra, proč? Proč bys to dával do prostřed místnosti, když to prostě jakkoliv vždycky můžeš obskočit a ještě jsme nenašli kód. Bohužel jsme ještě nenašli kód, takže budeme hledat, nebo spíš budeme hledat banán a budeme se tady sbírat penízky, když to nemám za quest. Co mám za questy? Sníst čas lidí, kdybych byla náhodou banán, tak to nevím, jestli se mi povede. Completenout 11 puzzlů, tak zatím máme 3. A survive in Banana Manor. A myslím, že tady je banán, protože jsem ho slyšela. A už zase nevím, kde je ten dort. Ale je tady kód 551, dobře, to si budu pamatovat. Snad. Jestli najdu ten kód samozřejmě. A myslím, že je rovnou tady. 5, 5, 1. Nice. A myslím, že už bychom mohli jít teoreticky k východu, jenomže já nevím, kde je ten exit. Já vím, že tady byl jeden exit, ale já mám takovou obavu, že tam je banán. A nevím, jestli to stihnu.
Jedu tam s dortem, ale stihla jsem to nice. Stihla jsem to akorát, protože jsem zrovna za sebou slyšela toho banána, takže jsem ráda. A dostali jsme 25 coinů za útěk. A rovnou se tady můžeme sebrat daily, nebo ne daily, prostě barrel. A jsem první. Konečně jsem tady v něčem první. Mám 69 přežití. Zahrála jsem si 123 her, crazy, a sežrala jsem 96 lidí. To se mi líbí, jak to je prostě obráceně, že tady to je 96, tady to je 69 a že jsem hezky na prvním místě, že jsem tady zatím nejlepší, a takže bych teďka mohla být banánek a všechny sežrat. A nebo bych taky mohla být banánek a nesežrat nikoho. A já vůbec jako ani nevím, co mám za banána teďka momentálně. Jo, mám ten ornament. Tak nevím, co bychom si mohli dát. Asi si nechám ten ornament, hej. Escape, třeba dáme escape. Nebo mám dát split. Už jsme split měli, ale dáme si ho asi znovu, očividně. A já bych mohla být banán. O můj bože, já jsem banán ve svém prvním Roblox videu na tomhle kanále, jsem konečně banán. Teda, jak konečně, prostě jsem banán. Každopádně jsme roztomilí banánci, tady týpka je prostě ten. Jsem chtěla říct sněhulák, ne, Santa Claus, a já jsem ozdobička na strom. A jdeme zabíjet. Ne, já jsem se do nikoho netrefila. Nevadí. Já to vezmu tudyma. Tady je člověk. A jak to, že jsem ho nesnědla, kámo? Kámo, to není fér. To tak strašně není fér. Jestli já se tady strapním tím, že prostě nikoho nekousnu ani. Pojď sem, já si chci kousnout, děkuju, pane bože. Jo, tady odsaď se nedostanu. Nevadí. Tak, já jdu hezky sem na další stranu a jdu tady hledat lidi. Který bych mohla sežrat. A zároveň se budu teda brát ty koníky, protože jestli se tady jako nesežerou lidi, tak aspoň se tady nazbírám coiny. Co si myslíš, že ses mi jako schoval? Vy jste tady dva rovnou, tyjo. Vy jste se mi teda jako moc neschovali, když jste si mysleli asi, že jo, ale úplně ne. Úplně sorry, ale byly vám vidět ruce z té skříňky, takže bohužel. Tady je další človíček. Který nám sice utíká, ale my ho doženem. Nebo taky nedoženem. Protože z nějakého důvodu to vždycky stihnou utíct. A zatím jsme sežrali jenom jednoho člověka, jakože prostě jako tým. Já nemám tady tuhle mapu upřímně moc ráda, protože prostě já nevím, já ji prostě nemám ráda. Je hrozná. A proč jsem se sekla, sakra? Já ho s ním, nebo ho kousnu aspoň, samozřejmě. Tak, ty si běž za ním a já jdu tímhle směrem. Protože tady týpek je blbec a sebral špatný srdíčko a já jsem ho momentálně sežrala. Jsem na sebe pyšná. Jo, jsem na sebe velice pyšná, že jsem sežrala osobu. Neumím mluvit ani. Tady je zase někdo prostě, kámo. Já jako nevím, jestli si prostě myslíte, že se v té skřínce jako schováte. Jakože sorry, ale neschováte. A teď by jí typek mohl sežrat a myslím, že to je všechno a že jsme sežrali všechny. My jsme to zvládli, my jsme všechny sežrali, já jsem nadmíru spokojená a myslím si, že bychom to tady mohli ukončit. Zahráli jsme 3 hry, myslím. Jednu jsem sice kempila, druhou jsem vyhrála a dokonce jsem mi pomáhala s puzzlama a třetí jsme byli banán a hezky jsme se zabili pár lidí, nebo já jsem se zabila teda jednoho, ale zbytek jsem se aspoň kousla. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo. Uvidíme se u dalšího videjka z Robloxu a zatím se mějte hezky. Čau!